Jak víš o mojí questions game? Well, doesn't import. All glitches and bugs were supposed. O můj bože, je tohle to nějaká snaha napodobit jakoby Goat simulátor, protože to by odpovídalo časově té době, kdy jsem tuhle tu kolekci dělal. Světlo. Ugh. Play, please. Please. What? What? OK. Takže je dobře, já jsem gorila. Když kliknu, tak vystřelím sud. Když mačknu pravé tlačítko, tak si useru. Cool, wow. Víte co? Jako... Když se mě lidi zeptají, proč nehraju Fortnite, nebo jestli nezahraju Counter-Strike, tak jako hej. Opravdu si myslíte, že to je lepší než tohle? Your mission is to go to the city and kill every human you see. Úsměv. Tohoto musíme brát vážně. Všet, chci po vás moc, jako pokud chcete chodit na moje streamy, tak to berte vážně, když jde o něco vážného. Prosím. Tohle je úžasný. Gameplay, ok? Co se stalo? Proč když se těch lidí dotknu, tak z nich vyletí gorila? Ale vidíte to? Já dělám jakoby z lidí gorily? Nevím, kde jsem, nevidím se, já neexistuji. Nejsem já tamhle ta gorilace, co jí leze prdlo ze země? Teď to teprve začíná být zajímavé. Kolik myslíte, že lidi absolutně zničí tuhle tu hru? OK, už začínáme mít celkem nízký FPS, myslím. O můj bože, to je neuvěřitelný. Podívejte se, jak tady lítají gorily. Chtělo by to nějaký catchphrase po každý, když zabiješ člověka. Ano, aby potom to byl absolutní earrape, kdykoliv, kdy vystřelím to TNTčko. Nevím, co se děje. Já si myslím, že jsme si opravdu ukázali všechno, co tahle hra může nabídnout. Mažu si máslo na vousy, tak to je správný přístup. Quest item, ok. Cool, dostal jsem quest item a nedělá to žádný zvuk. Evil Skeleton. Wow, ok, tahle hra je dobrá. If I were you, I wouldn't jump there, but... I'm just a sign, so... Ty jsi jenom cedule, ty jsi jenom hloupá cedule, kurva, okay. Už piču. Snaile, dej tam Fortnite, jinak dislike. Tento stream je tajný. Je to tajná porada, porada o hovnech. Nebyla by to egg-like bez nějakého debilního platformingu, right? Poraz strašného draka se svým mečem. Já mám nějaký meč. Oh, shit, okay. Oh, ne, já jsem ho srazil. To byl ten drak? Mighty Dragon? Opravdu nevím, co jiného tady od toho ještě čekat. Mám pocit, že jsem viděl všechno, co se dalo vidět. Sexy holčická donát 0,1 euro. Budeš se mnou chodit, please, Snail, chci s tebou chodit. Tohle to vypadá cool. Je tohle to nějaký randomly generated roguelike? Skůma? Jak jako skůma? Já se můžu sjet? Jo, tamhle nějaký lučištník. Tohle je cool as fuck. OK, to je cool. To bylo moc cool místo, kde být. Co je tady za obrázky? Jo, tady máme jako Kajita a tady máme nějaký glitch moment. To je jako kdyby Skyrim měl anální sex s Battlefieldem, který měl předtím styk s Wolfensteinem 3D. Bro. Try jump. Co to bylo? Oh, ty kurvo! Try jump říkali. Bude to v pohodě říkali. Die, you evil bitch. Oh yes, you evil bitch. Oh, you evil bitch. Ale víte co? Kdo je tady ve skutečnosti ta evil bitch? Co když jsem to já? Co když oni se snaží jenom chránit svůj domov? Co znamená kvečko? Oh, já už to chápu. Tohle je o tom, že vy tu hru jakoby glitchujete. Oh můj bože, to je epic. Jenom nevím úplně, jak bych to využil jakoby ke svému prospěchu. Jakože je to mechanika, ano, je to součást té hry. Ale můžu to actually použít k něčemu? Hey dudes. Cool gaming concept, I enjoyed. A mám pocit, že tohle to je walking simulator ve glitch stylu, což je neskutečně drsný. Inform. Welcome doomed enemy, never fear world. Ok, nebojme se světa. Cool. Welcome friendly monster. Abych se přiznal, tohleto momenta, to je Batman? V tenhle ten moment, tohle to je jedna z nejlepších walking simulátorů vizuálně, jaký jsem kdy hrál.
Ano, bizarní příšera nikdy neuteče z budovy. Spín, spín. Wow, neuvěřitelné. Je škoda, že tady nemůžete dělat víc věcí. Jako přijde mi to trošku omezený. To znamená, že po chvilce už člověk jediný, co má, tak je prostě ten eye candy z toho prostředí. Let's go bowling. Oh, Nico, my cousin. Oh shit, tady jezdí vlak. Oh, bro. Jo. Myslíte si, že to je random generated, jakože to je prostě procedurálně generovaný? A že i ten text u těch počítačů je randomly generated, aspoň tak to na mě působí? Takže jako jo, hello spooky intruder, learn to fear doorway, ano, budu se bát chodby. Myslíš, že jsi taky jeden z Batmanů? O můj bože, co když já jsem Batman? Co když my jsme Batman? Co když ten skutečný Batman byli ti kamarádi, které jsme si udělali? Snaile favorite anime. Jak jsem dělal to video o anime festu, tak jsem tam zmínil jedno anime, které se mi fakt jako hodně líbilo. Problém je, že já jsem neviděl většinu takových těch klasik, který většina lidí už viděla a zmiňuje často jako své oblíbený. Takže... Já tady mám prostě nějakou ruskou vaporwave dating sim hru a nevím proč. I mean, jakože vypadá to zajímavě. Rozhodně se u toho nechci zdržovat nějak moc dlouho. Do you really love me? Yes! Really? Yes! Tohle léto bylo tak teplo, že ani nepomohlo otevřít dveře. Léto v Japonsku je horší než zima v Rusku. Ok, takže tohle je prostě nějaký ruský býb, co dělá, co prostě píče o Japonsku. Proč si vzhůru? Jak to mám vědět? Pravděpodobně, protože si mi volala. Mám dojem, že tohle už si jednou hrál, ale možná se pletu, já mám taky ten dojem. Tohle to vypadá jako, že to je prostě procítěný příběh. Hádám, že úplně stejně jsem reagoval, když jsem to hrál poprvé, jakože prostě ta hra má nádherný design, vypadá hodně zajímavě. Žena? What? Why? Ne. A female? Raní ptáče dostane červa? Co to znamená? Co to znamená, že raní ptáče dostane červa? What do you mean? Jak jako, že raní ptáče dostane červa? Kdo tady, o jakém červovi tady mluvíme? Tohle je Himitsu. Himitsu? Himitsu dostane červa? Oh, její máma je ruská. Že tady máme tu vazbu na Rusko. Podívejte se, takhle vypadá ruská anime žena. Wow. Snail zase hraje japonské postavy. Ach jo, ano, ano, já hraju japonské postavy. Niko-kun. Takže já jsem Niko. Niko, my cousin. Niko, já nejsem kráva, co žere trávu. Himitsu se zamračila. Ach jo. Ona, víte co, ona tak chtěla, abych já byl kráva, co žere trávu, ale... Já jsem chtěl říct, že má Dendyho, ale on má Famicom. Ok, to je cringe. Cringe, dude, cringe. Ona to tam představuje, jakože když spolu volali přes telefon, tak ona mu víceméně volala, jakože hej bro, nesmíš chodit za školu, prostě budeš mít problémy. A jako z takového to možná trošku víc evropského pohledu, protože jako já nevím jak vy, ale prostě mi přijde, že celkem normální, že čas času někdo jde prostě za školu tady. Zatímco prostě podle mě v Japonsku by nic takového úplně neprošlo, zase nejsem člověk, co by se úplně vyznal prostě v té kultuře tamní, ale myslím si, že tam je to trošku víc striktní. A že pokud by tam byl někdo prostě takový ten extrémní čurin, jo, tak by prostě jako měl trošku větší problémy, než co si prostě ruský týpeček, co pravděpodobně tohle tu hru vytvořil, pomohl myslet, víte co. Cringe music, jo, celkem jo. Kdokoliv jiný na jejím místě by vylil tahle imaginární boršč na moji hlavu. Okej, okej, bylo to zajímavý, I guess, že jsme to aspoň zkusili. Víte co miluju? Když to nelokne myš do obrazovky? A taky, když prostě máte úplně senzitivitu jak prdel, okej? Okay? This is how it feels, chewing cock. Stimulate your senses. Víte, jak se ta hra jmenuje? Jako, já vím, že to bylo jakoby Low Gravity Simulator, se jmenovala ta složka, ve který to bylo. Ale ten exe soubor se jmenuje Jumping Really High Simulator. Taky se mi líbí ten Unity level of detail, kdy prostě vidíte, jak se ty stromy zvětší, jakmile se k ním přiblížíte, protože prostě this is how Unity works, nebo aspoň staré Unity works. Kdyby byla nízká gravitace, tak by stromy byly vyšší a tak. Jo, pravděpodobně by vyrostly úplně jinak. Ale myslím, že to nebyl úplně cíl autora téhleté hry. Podle mě autor téhleté hry prostě zapnul Unity a řekl si, co se stane, když pohnu tímhletím sliderem trošku doleva? Tohle se stane, ok. Pokud manipuluješ svoje kamarády správně, ani si toho nevšimnou. Mohli by i zpívat. To nelíbí se mi, co se to snaží říct, ta hra. Neměj strach. Když to zkusíš, mohl bys to začít užívat. I mean, dude. Tohle to není sen, skoro to ani není abstraktní, je to skutečnost. Dude, jsi nahlas za prvý a za druhý jsi divnej, ok? Please. Co jsem měl kurva společného s tím, co tam teď bylo napsaný? Tohle je celkem cute, ten způsob, jakým to ovládáte. Ale proč mi to tam říkalo o tom, že mám manipulovat ostatní lidi? Wait, what? I guess, že to je krásný koncept, je to taková abstraktní hra, ve které prostě taháte kouličky, jo? A jste strašně epic.
A jako jo, proč ne? Jo, rád tady jako občas tahám kuličky. Spíš nechápu, proč tam byl ten debilní proslov na začátku, to bylo takové hodně jako namyšlené, takové jako že o, já jsem umělec a ty mě budeš poslouchat. Tohle je sraska, dej něco poradného. Okej, jdeme střílet, okej, jdeme udělat pupuv. Co je další hra? Jo, jmenuje se to Magenta Skeleton. Je pravda, že tady je ten skeleton, ten tady je, ten tady opravdu je. Každopádně vypadá to jako walking simulator, což... Oh shit, já jsem taky skeleton? Oh můj bože. A jsme magenta. Já jsem to prvně četl jako smegma a byl jsem dost vyděšený. Pojďme explorovat, líbí se mi vizuální styl rozhodně, líbí se mi ta stylizace. Tohle něco bliká. To je město. Tohle je cool, tady mám nějaký městečko, to vypadá sexy. I mean, I enjoy. Vidí, oho, podívejte se na to, jak ta voda jakoby stéká po té budově. Tamhle je fucking huge ryba, okej, okay, proč ne? Jako je to trošičku prázdnější, ale aspoň to má takovou jako fajn atmosféru, víte co? Snele de anime hru, tohle nuda. Já mám pocit, že jsem to tak prozkoumal dostatečně, byl bych schopný u tohle toho skončit a pokračovat dál a říct si, jo, tohle to bylo epic. Nuevo juego. Jo, ty beaty, slyšíte to? It slaps, guys, it slaps. Mimochodem ten font je úplně na ranu. Mám dát Pirate Wolf? Mám to dát, abych věděl, co to obnáší? Oh, bože, to vypadá. Doporučení od Mai. Tahle hra je tak random. Používej action button na všechno. Nikdy nevíš, co se stane. 2.3. Ok, this is so random, you guys. Používej interakci, kde budeš moc. Já používám, vole. The fuck? Suku Stalker fan. Wait, tohle je jakože můj Stalker. Ok. Oh shit, Stalker má velký život. Stalker mě zničil. Muerte! Game over. Snail je muerte! Úplně random! Obejmi mě. Jsou random. Hej, co děláš 2.3? Ah, ok. Je mi zima. Q_Q. Oh můj bože. Mně přijde, že sněhulákům není zima. Jakože když jste udělaní ze sněhu. Víte co tím myslím? Jakože sněhulákům je random zima. Ah, samozřejmě. Já jsem zapomněl, že v této hře je všechno random. Oh. Co je tady? Holly. Hraje tady epic hudba a je tady Holly. To je jako homeless loli. Myslíte si, že se můžu dotknout toho vozíku? A nebo že mě to zabije? Okej, okay, nemůžu s tím nic úplně dělat. Ten vozík je dost random. Jo, hodně random. Oh shit. Nehýbej se. The fuck? Je tohleto disco? Great, take cookies. Asi nejlepší na tom všem je hudba, jakože to je asi tak jediný, co mi na tom fakt jako přijde hodně cool. Co to je za slepice? Agfagagasfagza. Že tady jsou hodně debilní slepice, I guess. To je to, co se tady snažíme říct. Azavagazavagaza. Wow, to je tak random, tady je Bowser. It's Bowser. Cuidado, Bowser! Já zdominuju tenhle svět pomocí svých crazy chickens. Ty tvoje crazy chickens, oh můj bože. Našel si první skrytý svět. Naučil si se skill Cheekmate. Ok, Cheekmate. Já se můžu hýbat skrz. Ok. To je ilegální, ano. Plyšák oku. Je tohle nějaká touhou věc, na kterou jsem moc málo touhou, abych ji chápal? Oh, já jsem našel težrky. Nice guys, máme težrky. Já čtu. Good job, my dude. Vítej do kočičího města. Uvnitř toho domu žije Grumpy Cat. Ne. Mrzoutkočka, ano přesně tak. Tohle je mrzoutkočka? Je tohle actually mrzoutkočka? Chci si zahrát tvoji questions game. Jak víš o mojí questions game? Well, doesn't import. To se nedá importovat, my dude. Kdy jsou narozeniny zakladatele této hry? Kdy jsou moje narozeniny? Hej hráči, kdy jsou moje narozeniny? Do you want to fall here? Yes or no? Really sure? Yes. Truthly? Estas seguro? Si. Faking sure? Yes. Sure? Yes. Really sure? Yes. Truthly? Holly. Ahoj, já jsem Holly. Moje jméno je Holly. Holím si nohy.
nic tady ovo? Jak jako nic tady ovo? Proč musí být ovo na konci každý věty? This barrel have cookies, you take one. Může je spamovat? Wait. You end with the cookies. Do you want to catch fishes? A fish bite? Press A plus the action button. You catch a fish. A můžeme si uvařit? Cook your fishes. You cook all your fishes. Ovo. Každopádně jo, tohle to byla Mice RPG.